Hledáte investici, která vám bude dávat smysl? Pojďte se podívat na tento dům v Mladé Boleslavi. Dvoupodlažní dům nabízí 2 samostatné bytové jednotky, každá o dispozici 3+1. To znamená stabilní a dlouhodobý výnos z pronájmu. K dispozici jsou 2 terasy, praktický sklep a zahradní koje. Dům je vybaven rekuperačními jednotkami, což zvyšuje komfort bydlení. Detail, který nájemníci určitě ocení. Lokalita Mladá Boleslav zaručuje vysokou poptávku po bydlení. Díky automobilce i dalším zaměstnavatelům je zde vždy zájem o nájemní byty. Dům se 2 byty, a to celé za cenu pražského 2KK. Zavolejte a pojďme z tohoto domu udělat váš nový zdroj příjmu.